Lidé se dělí na dva tábory. Ti, kteří se snaží fotku pořídit tak, aby nebylo třeba dalších úprav, a ti, kteří naopak využijí veškeré možnosti, které postprodukce nabízí. Už kdysi vznikaly dodělávky ve fotokomoře či následné kolorování. Úpravy k fotografii prostě patří a i když máme možnost hezkou fotografii posunout ještě o level výš, proč tak neučinit? Vyfotit dokonalý snímek je umění a často se stane i profesionální fotografovi, že mu takzvaně něco uteče. V tom případě přichází na řadu postprodukce. Díky ní můžeme fotce dodat atmosféru, která z ní má vycházet, doladit nedokonalosti, pohrát si s barvou nebo jí dodat úplně nový umělecký rozměr. Rozhodně je tedy výhoda zvládat alespoň základní úpravy fotografií, které jim ve výsledku dodají profesionální vzhled. V čem ale upravovat? Komfortní a zároveň profesionální programy nabízí Adobe nebo Zone. Na základě našich dlouholetých zkušeností s jejich kvalitou jsme se stali partnery a rádi vás v kurzech provedeme možnostmi úprav, které programy nabízí. Vše si vyzkoušíte na plných a aktuálních verzích. Těšíme se na vás!